Dobrý den, dnes tu máme tento velký obal na naviják s poutkem NGT. Na první pohled se jeví velmi robustně a kompaktně. Materiál, ze kterého je vyroben, je opět velmi tvrdý, tuhý a odolný. Praktické poutko na přenášení. Při rozepínání jde opět slyšet kvalita zipu. Jako u všech zavazadel, jde snadno otevřít a zavřít. Po otevření obalu můžeme vidět silné polstrování celého obalu. Tloušťka polstru je cca 1 cm silná. Mám otestováno, že do obalu se vejde i velký naviják typu Shimano Longcast. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.